A jako poslední mě čeká co? Arena a to Silver. Takže nezbývá než jí sejmout. A zelený. To bude dobrý. Ten drak sice nevypadá moc přívětivě, ale já se ho nebojím. Teď začnu, no už to jde pěkně. Takže dvě many. A jakou taktiku vytáhne on? To by mě zajímalo. Mohl by vytáhnout nějakou trepnou taktiku třeba. Nic nedělat a chcípnout. Ne, tahle taktika se mi nelíbí. Mě pojznuje. Fuj. To budu muset myslet hned na začátku, takže tohle můžu vyložit, aby mě to léčilo, což mě léčit nebude, když nemám příšery. A tenhle mě bude pojznovat. Každý kolo. Takže já můžu buď to čekat na štít, což asi udělám. Tohle vykládat nebudu. Budu čekat na štít. No, pěkný, no. Takže teď mě bude pojznovat dvakrát za kolo. A já furt nic nemám. Štít. Třikrát mě bude pojznovat. Pěkný, no, dobře. No. Štít nechodí. Už to můžu vyložit, protože i tak budu mít na štít. Ale tohle nevypadá dobře. To vypadá přímo špatně. Já si dám akorát tenhle štít aspoň, když už nic jiného. No a co teď? Léčení je mi na nic, tohle už mám vyložený. Enchantnutí je mi na nic, mi stejně nic nebude krást. Ukradnu mu aspoň jeho kartu, nebo skopíruju, no. A tam je taky na nic. Takže já myslím, že to bude rychlý tohle. Ježišmarja. Tak to bude ještě rychlejší, než jsem si myslel. No. No. Takže já si skopčím jeho kartu. Kokotice. Můžu vyložit. Bude mi na něco. Nebude. Healnu se za dva body. Ne, healnu. To mi stejně nepomůže. No jo. A jsem tu hej, no, tohle je sice hezký. Hezky je takhle poiznu, hezky by pochcípali. Kdybych co? Kdybych měl štít. Tak se takhle healnu před smrtí. A jelikož to nepřežiju, tak tak cípnu. No hele, já to ještě přežil. A je mi to ale k ničemu. Tady tomu otočím útok. Skopíruji si jeho kartu. To je mana. Enchant musí něco úplně nesmyslně. Vyložím nesmyslně tohle. A teď teda chcípnu. No jo, jasně. Aby mě to ani nehýlilo. To mi stejně nepomohlo. No. Dobře, no. Dám mu palec nahoru, aby neřekl.